Startovní číslo 14, Klídec, prosím, na věci. Tak, moment, jedný do řady. Místo třetí. Já si půjdu natočit. Máme tady místo druhé. Na druhém místě to bude. Dostal si tanci medaily. Počkej. Celý vítězem má to? Nevím. Ale nechce být. No chce, jo. Nevím teda. Udělám si to, co druhé místo, tak já počkám, až dáme medaile všem. Oni se otočí taky, zahávají sálu. Tak druhé místo. Tiché myšlenky.